Ahoj všichni, vítejte v novém videu Udělej si sám. Dneska budu dělat zase plastelínu do sprchy. Mám tady teda škrob, pak tady mám nový sprchový krém s příchutí marshmallow, takže to bude vonět fakt super. Pak tady mám tuhletu formičku. A až ta prostě plastelína nebo modelina bude hotová, tak se budu snažit to dát tady do té formičky. Myslím, že to bude vypadat strašně hezky a může to být i takový hezký dárek. Takže začneme škrobem a tím krémem do sprchy. Mám tady mističku, abych to měla promíchat. Vezmu 6 lžic toho škrobu a dám tam 3 polévkové lžíce tady toho krému. Možná budu muset něčeho přidat, nebo buď to jednoho nebo druhého, uvidíme. Tak a teď to zamícháme. Takže vidíte, že ta hmota je taková pořád dost sypká. Nedrží to moc. Takže přidáme víc toho krému. Tak. Přešla jsem k tomu, že to tvaruju prstama, protože to jde líp. A strašně krásně to voní. Maličko se to ještě přilepuje, ale míň a míň. Je z toho docela hodně. A skoro už to nelepí. Tak, teď budeme zkoušet teda už to formovat. Tohle je ta hotová hmota. Myslím, že se podařila fakt hodně dobře a hlavně krásně voní. Dobře se s tím tahá, tvaruje, modeluje. Takže zkusíme, jak to půjde s tou formičkou. Tak a teď jsem teda hodně napnutá, jestli se to podaří. Ono se to právě, že rychle bortí ta forma. Tak to nepůjde. Ne, tak to teda z toho není nic. Asi budu muset mít jednodušší ty formičky, protože tady tam má ještě ten šuplík uprostřed. A je tam strašně moc detailů, takže ono to fakt nejde. Tak, udělám třeba srdíčko. Takže je to prostě moc měkké, nepůjde to ani s tímhletím, ne.
Tak tentokrát to nepůjde. Bohužel. Takže se silikonovýma formičkama to nefunguje, tak si to vytvaruju sama. Udělám si sama srdíčko. Možná, že kdyby trošku zaschla, ale je to prostě moc měkké na ty formičky. Takže takhle se to podoří. Myslím, že to vypadá docela dobře, ale to fakt strašně měkké. Ale když to stvrdne, tak samozřejmě už potom to bude jiná věc. Dá se to tvarovat i takhle. Takže ta plastelina sama o sobě se podařila úplně perfektně. Nejlepší nápad nebyl s těma formičkama. Takže to se mi nepodařilo, ale nevadí, já to nechám trošku zaschnout. A myslím si, že by se s tím dalo tvarovat potom lépe. Takže nechte se překvapit, třeba ještě udělám nějaké video. Ale jinak jako krásně se s tím dá pracovat. Palec nahoru, jestli se vám video líbilo. Mrkněte ještě na další videa, odebírejte a já se budu těšit příště. Ahoj!